Dobře, tak když se podíváme do minulosti, protože už jsi zkušený borec, kdyby si měl říct, kolik jsi byl schopen třeba nejvíc vyhrát i prohrát? No, já jsem vyhrál snad nejvíc ve Fortuně 40 tisíc, ale... To byl nějaký větší jako toaleťáček, nebo... Ne, myslím si, že to bylo, nevím, tenkrát, když mi se mě dával avíza z anglické ligy, tak jsem se odpoutal, ale jako já se bojím hrát za velký peníze, já si dám tiket, když ho dám za 1000, tak to už je svátek a to už je hazard pro mě, takže... Už to radši rozepíšu víc zápasu za míň, to je právě ta chyba. Já Fortunu se musí hrát jináč a prostě mě to taky baví a je to opravdu taková radost pro mě, kterou mě už... Že máš na víkend neberu. Zábavu, sleduješ ty výsledky. Tak, a... udělám si rozpisy a tohleto. Já myslím, že daleko větší, jak jsem chtěl říct, zoufalec je Patino Dobijáš, který je každý den v sázkovce a hraje svůj systém a volá mě tohleto. Ale já myslím, že sportovci všeobecně si sem tam, nebo kdo tomu rozumí, trošku vsadí, jsou hraví. Takže no dobře, tak to byla největší výhra, 40 tisíc a největší prohra? Za prohra, večer, za den, na tiketu? No ne, já jsem jim to tam nanosil, těch 40 zase zpátky. Po 500 a takhle. To je od tebe za sférový, jo? Jsem, jo, nechci zbohatnout na Fortuně. Jsou tam sympatiáci, já jsem jeden čas pomáhal s typama. Vím, že mě i odměnili, dali mě tiket, který jsem hned prohrál, gentlemanský, že jo, takže jako to ne, já nechci cizí peníze, já chci svoje vyhraný, poctivý z karet, ale ano. Bohužel to vázne. A v kartách kolik jsi teda schopný prohrát za večer? Ne, teď už si říkal, že jsi rozumnej, ale v minulosti, když jsi byl v dobách největší slávy. No, jezdili na mě z centra specialisti. To jako si pamatuju, karetní hráči, jo? Podvodníci. Aha. A že jich je, pane, a nevím, najednou se u mě v Kozlovně vyrojili, já je neznal a pojď dáme si a já jsem takový chytlavej a najednou jsem zjistil, že to nějak strašně moc umějí, ale oni měli takový fígle, že to je neuvěřitelný. To bylo neuvěřitelný, prohrál jsem i tržbu, přiznám se, jo. Že jsem prohrál jeden večer 30 tisíc. 30 tisíc v hospodě nezbyla ani koruna drobný, když jsem ještě vedl Kozlovnu. Takže já jsem ji radši dal do pronájmu, abych ji neprohrál. Takže tenkrát jsem trošku blbnul, když jsem byl mladší, ale teď už mám rozum snad. A vím, že i když mě to vyčítají, jakoby Pavlína dcera, manželka Simona, holčička, Hašek hlavně po mně jde. A říkám, nechte mě být, ono se to otočí. No, čekám na to už dlouho.